Míšo, ty jsi v přípravě s A-týmem HC ČSOB na Pardubice, nicméně do těch posledních přátelských zápasů si nenastoupil. Co bylo důvodem? Tak důvodem bylo zdravotní problém. Vlastně v letní přípravě jsme byli v Trutnové na VO2 max na testech a pak vyšlo hodnocení, jako v papírech jsem napsáno, že bych se měl zajít ke kardiologovi. No a tak jsem se tam začal asi o týden díl a doktor mě vlastně sdělil, že mám něco na srdci, nějakou špatnou komoru a že budu muset postoupit nějaký zákrok. Podstoupit zákrok, předpokládám operace, otázka je na sadě, čím, vším jsi si prošel? Tak vlastně, jak jsem říkal, byl jsem na těch testech, no na testech, byl jsem tady u doktora vlastně v Pardubicích, pak jsem ještě do do Ikemu, vlastně, kde jsou na to odborníci, se říká, že jsou nejlepší v republice. Tak tam jsem zajel a vlastně tam mě vyšetřil, se říká nejlepší doktor v celé republice, co je. Byl to pan Pirk a ten vlastně dělal, že, že prostě potvrdil mi to, co se jakoby, mě řekli tady v Patrubicích, že tam fakt něco mám a že ten zákrok bude nutno podstoupit. Takže předpokládám, že jsi byl na operaci. Otázka je na sadě, jak se cítíš a jestli všechno proběhlo tak, jak mělo. Tak cítím se dobře, určitě už to mám za sebou, vlastně šel jsem na to docela rychle. Díky vlastně tady vedení, že jo, Dušan Celfický a generální manažer Andřej Šebe hnedka se spory s mým agentem Robertem Spálenkou a začali to řešit vlastně a díky ním jsem na to šel takhle brzo. Prostě já za to, za to bych jim chtěl moc poděkovat, protože si to hodně vážím a určitě to tomu klubu budu chtít hnedka vrátit této sezóně. Ten zákrok probíhal kdy a vůbec jak dlouho nyní trvá tvůj rehabilitační proces? Tak na ten zákrok jsem šel teď z prvního vlastně, na začátku měsíce. A vlastně po tom zákroku mám být tři týdny v klidu, takže teď za týden už můžu vlastně nastoupit do plné přípravy, co tak řeknu už. Byl jsi teďka v úplným klidu, nebo aspoň si třeba trénoval s nějakými omezeními, aby ten nástup do té plné fáze nebyl tak obtížný? Tak uh, vlastně tu operaci mi dělali přes třísla, že jo? a uh, po té operaci jsem 4 no čtyři ne, týden jsem neměl vůbec nic dělat, být v klidu a potom jsem mohl cvičit v reši, jako dělala vlastně a spodek jako jsem musel vynechat, protože jsem musel zahojit třísla vlastně, no. Pardubice nyní odjíždí na Ligu mistrů v pátek a respektive v neděli budou hrát ve Skandinávii, v Linköpingu, respektive v TPS Turku. Tam předpokládám, ještě hrát nebudeš, ale už asi by to mělo být v té fázi, že ty další zápasy už by mohl nastoupit. Nebo máš, řekněme, nějaký časový plán, jak by to mohlo teďka nyní časově vypadat? Tak kluci teď koncový teď do toho Švédska, na tu Ligu mistrů, to bohužel nestihnu. Nicméně tady Uh, budu trénovat, že jo, určitě, abych se do toho co nejrychle dostal a teď tuším, že jak přiletíme, nové jak přiletí kluci, takže tady jsou ještě nějaký přáteláky, Sparta nebo prostě, ještě myslím, že tady, je. tak to budu chtít stihnout a já doufám, že se dám do hlavně do toho 12. prostě, abych byl co nejlíp na to připraven. Otázka je na jak se to snažil psychicky, protože zjistit, že nemáš úplně zdravé srdíčko před sezónou, která pro tebe může být v kariéře hodně důležitá, to asi psychice moc nepřidá. To vlastně psychicky určitě jsem šel hodně dolů, jako by prostě hlavou Darklands. Ale pak jsem mluvil s Dušanem Salfickým a ten mě vlastně hodně podpořil. Prostě řekl mi, že takový je prostě život, že se nás že teď hlavně na první místě je zdravý, což má samozřejmě pravdu. A vlastně Říkám díky němu díky klubu vlastně, že jo? říkám, klubu, který mě prostě hodně podrželi a hrozně si to vážím. prostě Tak uh, vlastně se cítím teďka výborně. Ty jsi byl i na memoriálu Ivana Hlinky v Břeclavi, viděli jsme i fotky, kde ty stojíš a fandíš klukům ze střídačky, musel to být i ohromný zážitek, i když asi tam je v hlavě škoda, že jsem nehrál. Tak určitě <laughs> vlastně jsem otvíral dvířka, že jo? aspoň by byl s těma klukama. Pan Petr mi volal, jestli nechci přijet, uh, aby tam s klukama. Já jsem dneska řekl, že, jo? že za to budu moc rád tak jsem tam otvíral a vlastně, dělal jsem, co jsem mohl. Určitě, když byly ty zápasy, tak se mi klepaly hodně ruce i nohy, když se nemohl hrát a vlastně i ty lidi tam, vlastně ta atmosféra byla neuvěřitelná. Sezona klepe na dveře, už 12. září hrajeme první extraligový zápas. Ty už si to zmínil, že bys ho chtěl stihnout a mělo by to tak časově vypadat. Otázka je na snadě, jak se těšíš na novou extraligovou sezonu, protože, jak jsem říkal, ta by mohla být přelomová v tvé kariéře. Jo, tak říkám, doufám, že do toho 12. se stihnu vlastně do toho dostat. Udělám pro to všechno a určitě hrozně se moc těším na to, prostě, protože je to pro mě takový první rok prostě mezi chlapama a chci být vidět prostě a dát to tomu týmu, prostě, tomu klubu, hlavně co pro mě udělali. Prostě. Zase, se, zase jim to chci, chci vrátit. Že jo? Ty budeš nepřehlednutelný z jednoho prostého důvodu, protože stále budeš mít košík, protože stále ti nebylo 18 let, takže a je to po x letech, kdyby v Pardubicích zase mohl hrát košíkář, takže na tebe ty zraky budou upřeny poměrně dost? Jo, no, vlastně tak tenhle rok ještě musím mít košík, že jo, a já na to jako nějak nehraju, prostě jakoby já se prostě počítám tak, jakoby prostě, mi bylo, když tak řeknu, prostě 25 třeba prostě, když jsem s těmi chlapama, na to se tady nehraje a chci být vidět jako ostatní prostě a prostě tomu klubu to zase vrátit prostě a bodovat tady, no. Míšo, poslední věc, popřeju ti hlavně pevné zdraví, protože i ty jsi teďka ověřil, že to je to opravdu to nejdůležitější. Já děkuji moc, děkuji.